Válka o tom, jak to z toho brněnsko plotno bylo. Kolem járu 19 kol se zcukla ve štatlu sajtna borců, které se hókalo plotna. Mezi sebou hantýrovali tak, že všichni ostatní borci z jiných štatlů z toho negomli ani ťuk. No a to byl brněnský hantec. Plotňáci neklepali, a když jo, tak za těžký love a jak v haklu něco, tak balili na fleku kramle. Když někdo vyklepal řádnou krupicu, musel na šenku zalepit celé sajtně nějaký ten škopek. Betálně se vošolnit, to každé plotňák kóřil. Jak trhnout koc, to měl taky vygómaný. Naklapal do čochu kolčit a jak vařili nějaký to céčko, tak té koc razil do bedny těžký války, pak ju dotáhl někde na kéra vymastil. Někdy si narazil kó na stabilno. Vodní koupil občas nějaký kačeny na kóřky a na škopek a byla pohoda. Když byl nejgrové, tak něco vysomroval taky na roli anebo v palírni a byl zase v okeju. Švestky na něho tenkrát neměli, protože klepat se nemuselo a hokna stejně nebyla. Občas taky někoho trhli, ale to bylo při čorování nebo při nějaké těžké mlatě. Mlata, to byla plotňácká chálka. Vyrumplovali palušu, všem levým borcům dali do řepy a vytloukli kelcny. Museli přitom házet majzla, jestli nerazí ho vodněkud šílci a zavčas se zdekovat. Když hémoni někoho kásli, tak to bylo levý. Šel do kameňa. Na mléně koupil nějaké ten metr a to si odkrotil. Než plotňáci vyrostli, tak už jako malí šropáli házeli občas skakáč na bódu. Klapali na pajtl, něco šlohnout, do sobůlek na gample a nebo se někde zašili, aby je nikdo negoml a učili se mastit kyby. Doma pak házeli čus na to, jak spařené fotr dělá mutře můru. Když plotňákovi mutra nebo fotr dali kopny z kéru, durchtil, kde se dalo, kde to nebylo krén a nebyla kaltna. Plotňák se nególoval, na kódry goldnový nesplašil, tak většinou s kocorem vegetil na divoko. Jen když nějaké té koc uvařil svišťa, tak se někdy ogolčil, ale svoje starý plotňácký války vařil dál. Když zoncna rumplovala, byli vylepení někde u vasrůvky na cédačce a když byl kilián, tak na roli nebo na škopku. Těžko na ně ušil někdo nějaké tunel. Občas taky hodili myslivnu, jak splašit rantále a nebyla to eklovačka. Štatl měli vygómané a všechny války měli v merku. Moc járu už je pali od těch jejich válek. Je to pasový, že už většina z nich durchčí na Krchově pod Zrnem. Můžeš prolézt celé štatl, šalinou, šórem, kanálama, od Kéniku po Šrajbec, plotňáka už nikde negómneš.